A nám jednou o půlnoci teta zlá a málo laskavá mezi nebem a pekelnou mocí vypukla pak hádka třaskavá. Jí anděl a ta nešťastná žena snad smídá oči se dospětí, aby více už tu neškodila, ať smí klidně v hrobě ležití. Však ďábel všeho lidstva škůdce babu budí zrak vetahárem. Duše peklu, ať propadne právem, tělo pak, ať děsí celou zem. Tak ta teta fešná z hrobu stála, vyděsila kolem všechen lid. Hlavu před ní musel každý sklonit, ať Aries tu nechne božit. Policii volali tam rýchle, aby nápravu učinila. Tu však teta silou svojí kosy úplně celá vyřídila. Hasiči tam taky nechybězí, lidi hledají pomoc ber kde ber. Teta usekla jim vše, co měli, a byl konec všech jejich her. Ani doktoru učená ráda nezmohla nic s touhletou zmínit. Situace vznikla si prý žádá přetrumpnout jí větší bestii. Přišel jeden ze vzdálené země, přinesl si na to kladivo, dal do toho 4 známý rány a hned bylo všechno hotovo. Teta ale nechce v rakvi zůstat, pařátý se z hrobu vzpínají, že prej se tam sama hrozně bojí a hlíny, že se prej nenají. S tím hrdina poradil si taky, zvlášť to rychle zkrátka jako nic. Dal jí vypít tak 4 ležáky, usnula a nevstala už víc. Toho lidé plyne poučení, nebojte se mrtvoli z hrobu. Pijte pivo, neboť nad něj není, věřte v Boha a svou svobodu.